letím rokem v tuto dobu z nebeských výšin, abych rozdal trošku radosti malým i větším, dětem i starším a také ukázat na špatnosti, které se za tu dobu všichni dopustili, protože to všude existuje, dobro i zlo, nebe či peklo, a je na každém, aby si uvědomil, co v jeho životě převažuje a kde jednou za své skutky bude zlo povídat, já přináším všem jako hlavní dárek radost a sílu k tomu, abyste se navzájem milovali, byli k sobě daleko ohleduplnější, pomáhali si navzájem tam, kde je třeba, ctili majetek druhého tak, aby tato radost a síla se odnesla do celého světa a všude jich zavládl konečně toužený pokoj a tomu vám dopomáhej Bůh. Loučí se všemi nebeským pozdravem s Pánem Bohem. Nechce?
Tak jo.